je to nářez. Nový klip kapely The Snuff. Čau, zdraví vás kapela The Snuff a zveme vás na Fungl novej videoklip, který vyjde 8.11. Super rokování, jdeme na to! Na stage bylo asi 5 kamer, pod stage byly asi 3 kamery, pod zvukaře šla 1 kamera. Nový klip bude prostě nabušený, bude to živá. Jsou tam slouma, jsou tam fakt jak filmové kamery úplně. Myslím, že by to mohlo být něco, co jako u nás nemá až tak, jo, nechci způsobit nějak jako na myšleně, ale v období. Vypadá to skvěle, takže všichni jsme spokojení a těšíme se, až to bude venku.